Mama Yoga Studio máme opravdu otevřeno. Otevíráme v pondělí ráno v 7 a jsme většinou tady i přes víkend. A v tom pravidelném rozvrhu, to, co můžete najít na stránkách, je 60 až 70 lekcí týdně podle i sezóny. Máme zde zase podle toho 20 až 30 lektorů na aštangu. Dynamické haty, máme tady hormonální jogu. Ráda bych řekla, že máme i lekci pro onkologické pacienty, ta je zcela zdarma. Děláme yoga víkendy, kde taky se ponoříme do praxe a každý ten víkend se dostaneme malinko hlouběji. Teď jsme se vrátili ze Srí Lanky, jedeme do Nepálu, příští rok jedeme na Bali. A pak lidem pomáhá s tím, že se zase třeba jako trošičku nakopnou a chtějí víc cvičit a chtějí se na tu podložku vracet.